dnešního přehledu zpráv. Dnešními zprávami vás bude provádět Radek Vesel a Lucie Sršňová. Slavný fotbalista Zuzan Zizan zavítal do naší školy, aby se přesvědčil, že úroveň naší výuky, co se sportu týče, je skutečně kvalitní. A sám se s námi podělil o své zážitky a ukázal nám své triky. Vážení diváci, dnes je velký den. Na návštěvu k nám přijala jedna z největších fotbalových hvězd, Zuzan Zizan. Tak jak se vám líbí naše škola? Úžasná, nádherně se specializuje na sport a sportovní aktivity, především fotbal, který mě mimochodem baví nejvíc. To opravdu víme. A mimochodem se taky proslulí svými panenkami. Můžete se s nimi pochlubit? Ale samozřejmě, jednu bych tady měl, můj nejoblíbenější. Říká mi Zuzanka, byla fakt těžká udělat, trvala mi několik dnů. Ale ne, vy jste mi asi nerozuměl. Myslel jsem panenky jako nožičky, chápete? Ale samozřejmě, nožičky vám ukázat můžu. Tak se koukněte, jak jsou pěkný. A taky... Ach ne, vy jste mi zase nerozuměl. No jo, zase fotbalista. Běžte si raději někam kopat, prosím vás. A my se podíváme zpátky do studia. Tento týden je pro naši školu skutečně světovým. Nejdříve Zuzan Zizan a teď světový golfista Tiger Woods navštívil základní školu Sever, aby se podíval na náš minigolf a ukázal nám, jak se to hraje na světové úrovni. Dámy a pánové, máme tu čest, že se na nás přijela podívat velká golfová hvězda Tiger Woods. Zde přichází. Dobrý den. Dobrý den, pane Woodsi. Měl bych na vás pár otázek. Jedna z nich je, proč jste přišel k minigolfu? Víte, ve sportu je novým trendem, že se velké hvězdy vracejí k malým hrám. Například můj kamarád Roger už nehraje tenis, ale ping-pong. Pane Woodsi, moje druhá otázka je spíš prosba. Mohl byste mi ukázat některé vaše údery? A když to musí být, tak proč ne, že jo? Ano, velký Tiger Woods se připravuje k odpalu. Bude to neuvěřitelný zážitek toto. Takže, dej do toho všechno. Běžně. Jaj, to se nepovedlo, mizím. Tigře, kam mizíte? No, a my se vracíme do studia. A teď tu máme jednu tajuplnou reportáž. Náš štáb se vydal do tříd, aby zjistil, zda jsou naši žáci tak chytří jako nadaní sportovci. Tak, zatím jste viděli jenom samý sport. A teď přijde něco úplně jiného. Navštívíme totiž třídu, která o to neví. Opravdovou třídu při opravdové výuce chemie. Přidáme rostový hydroxid sodného. A když se teď podíváte, aniž bych to promíchala, tak vidíte, že tady už opět zase dochází ke změně vlastně té barvy toho výrobku. A teď ještě přidáme modrou skalici. Zase jsem nic nemíchala, ale dobře vidíte, že zase tady vznikají ty kupalce sraženiny. Tady už vidíte tu modrou sraženinu a my jsme si říkali, že biure je modro-fialový. Nikdo mě neřekne, že tohle to nevidí tadyhle, že je nafialovělá barva. A nic jsem s tím zatím nedělala vůbec. Myslím na bílé, prosím tě, vůbec Jak jste ovšem viděli, měli jsme obrovské štěstí. Navštívili jsme třídu 9. A při laboratorní práci z chemie. Ale jak vidíte, byl teda pořádný nářez. A teď navštívíme třídu, která prosila nejen svou výchovností, ale i svou slušností.
Jestli jste mě musíte to natočit. Ale jistě. Zrovna podpíráme slova, Elegna. Sedni si pořádně. Tady znáte patří kroužek? Pojď se na závěr. Vy vypadáte, pane učiteli. Sakra. Děláte si mi srandu? Tady jsme asi špatně. Pojď se na závěr. Co tady vůbec děláme? Nakonec se podíváme, jak by neměla vypadat výuka tělesné výchovy na naší škole. Upozorňujeme, že při natáčení této scény se nikomu nic nestalo. Tak, třído! Na čáru seřadit! Pořádně! Třído, nazdar! Zdar! Tak, třído! Že jste to vy? Tak si dáme takových 8 koleček na rozběhání. Ale onem! Pane učiteli, mě ale bolí v krku a mám kašel. Mě bolí koleno. Jo, mě bolí hlavně. ruka, mě Takže se nehodili! Počkejte. Spadl jsem ze stolu, moje záda. Budete ticho! Tak! Teď budeme běhat do konce hodiny! Já vám dám simulace! Ano! Na čáru připravit! Start! Říkáte běh! Pořádně si zvedej ty kolena! Děkujeme vám za pozornost. Přejeme vám hezký zbytek dne. Nashledanou. Od dnešního přehledu počasí vás vítá Tereza Blechová. Na zítřek máme hlášenou bouři o síle orkánu, která nám přinese několik diktátů, opakovacích písemek z dějepisu, doprovázených smršky ústního zkoušení. Pozítří se nám to trochu klidní, ale na obloze se nám může objevit pár nečekaných a záludných testíků. Ve čtvrtek bychom se měli připravit na prudký nárůst srážek, jelikož se nám blíží čtvrtletí. Doufujeme, že nezačnou padat koule a nezrhne se nám tou prudkou vichřici až hurikán. Pátek se můžeme těšit na nádherné slunečné počasí, protože máme státní svátek. Děkuji za pozornost a nashledanou příště. चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। अरे चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई ते बता, ढूंढ रहे हैं जाने कब से हम उसका पता। आजा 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 आ, चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई दे बता।
आजा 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 आ